Zdravím všechny hráče a diváky War Thunderu, moje jméno je Boban a dneska vám budu vyprávět o mém pozitivním zážitku v mojí práci. Co se týče jedné věci, ještě předtím, než cokoliv začnu vyprávět, tak chci říct jednu věc předem. Člověk musí být trošku psycholog, aby dokázal otipnout člověka. Mně už pod rukama přibylo nějakých 4000, 5000 zákazníků za tu dobu, co v Bauhausu pracuju. A to už se dá říct, že leckoho otipnete za tento počet. Co se týče jedné věci, mnozí mý přátelé mě mají rádi právě proto, že si umím udělat srandu z kohokoliv, i kdyby to měl být papež, a umím to podat inteligentní formou humoru. Já osobně si nejsem jistý, co byste udělali vy, kdybyste mě potkali jako prodavače a byli jste mý zákazníci. Podle mě byste mě asi ukamenovali a židličky by lítaly vzduchem. Nicméně inteligentní styl humoru to určitě byl, to, co vám řeknu. Chci říct ještě jednu věc pro zajímavost. Já to skloubím trošku i s negativním zážitkem, ale ten nebyl úplně negativní, spíš mě to otrávilo. Nebylo to z toho důvodu, že bych se nějak rozčílil nad nějakým zákazníkem, to určitě ne. Nicméně dostal jsem dva starší zákazníky, byli to už důchodci, manželský pár, kupovali nějakou sekačku, kupovali nějaký zahradní náčení a kupovali jednu kytku. Tu kytku jsem musel stornovat a volal jsem kvůli tomu moji spolupracovníci. Jenom dopředu upozorňuji jednu věc. Ta spolupracovnice nemá na práci jenom moji stornaci pokladny. Má na práci především zákazníky, vyřizuje s něma záruky a reklamace. A já jí musím volat jenom kvůli tomu, že ta kytka měla jinou reálnou cenu, než bylo uvedeno na prodejně. Jedna věc je ta, že ta kytka nebyla nějak extra drahá, stála 117 korun. Mnozí z vás si řeknete, že je to správně, že byste to udělali taky. Ale já vám řeknu jeden fakt. Ta kytka v reálném nebo v reálné ceně stála 117 korun a to je právě ono. Na prodejně to bylo 116 korun. Takže tam byl jednokorunový rozdíl. Kvůli tomuhle já jsem musel volat svoji spolupracovnici, aby mi celou pokladnu stornovala. A samozřejmě důchodci tam tu kytku nechali a ještě se na mě dívali, jak kdybych je chtěl zabít, jenom proto, že kytka byla o korunu dražší. Pochopím, že důchodci někteří na tom nejsou úplně nejlíp. Ale většina důchodců, který potkám, tak vždycky spěchají, oni prostě spěchají, jo, přitom nemají nic na práci, jo, ale oni spěchají, to je pro ně nejdůležitější. A druhá věc je ta, kdykoliv je vidím z nějakého nákupu, věčně mají plný tašky chlastu, jsou to piviska, becherovky, fernety a tady tyhle pičoviny. Na to peníze jsou, ale na korunu
aby přidali kvůli blbý kytce, to je prostě strašný problém a kvůli tomuhle já musím otravovat svoji spolupracovnici. Nejde o to, že by to vadilo mně. Mně je to jedno. Kdybych já měl oprávnění k té pokladně udělat stornaci, tak to udělám sám. Ale jde mi o to, že musím otravovat kvůli tomuhle lidi kolem sebe, kteří s tím nemají nic společného. A to je to, co mi vadí. Ale nebudu to řešit. Jenom taková menší psůvka, prostě, abyste věděli, jací lidi jsou. Ale po nich přišel zákazník a ten se hned dal do řeči. Kecali jsme spolu hodně dlouho a právě jsem mu říkal tady ten negativní zážitek. Tak se jenom smál a říkal, že tohle dělá většina důchodců a že to nemá cenu nějakým způsobem komentovat. Poradil mi jen dobrou věc, snažte se to udržet v rozumné míře, protože když jim nevyhovíte, oni vám udělají maximálně zle, jak jen můžou, protože důchodci prostě nějakým způsobem takový jsou. Jo? Nevím proč, ale většina z nich ano, jsou takový. No a dali jsme se spolu do řeči, on samozřejmě nakupoval taktéž, měl tam nějaký zednický náčení odštěpců, postěrky, vlastně malířský mřížky a tady tyhle blbosti. Uzavřeli jsme nákup, zadal jsem všechno do pokladny, on mi zaplatil. Tak jasný. Já jsem mu, neřeknu vám přesně, kolik mi, kolik jakoby platil za nákup, ale vím, že jsem mu vracel tisícovku, rovnou tisícovku, žádný drobný nic, protože já jsem mu vlastně se ho zeptal, jestli nemá nějaký drobný, abych mu to nekouskoval a nemusel jsem mu dávat drobasy já. Nehledě na to, že to bylo v raním čase a já v raním čase nemám tolik drobných, abych je mohl prostě rozdávat, takže se to snažím nějakým způsobem trošku pokrýt a skorigovat, abych měl co vracet zákazníkům. Takže asi tak. No a já jsem to teda uzavřel, zákazník zaplatil, vyjela účtenka, tak jsem mu dal účtenku a měl jsem v ruce tu tisícovku. A udělal jsem si z něho srandu, kterou prostě pochopil a strašně ho to rozesmálo. Tak jsem mu řekl, takže nákup je uzavřený, tady vám vracím účtenku, no a ta tisícovka, ta je teda moje. Tak jsem si ji vzal a že si ji dám prostě vedle do pokladny. A on se mě začal hrozně smát, rozesmálo ho to a povídá mi, vy máte ale dobrý styl humoru. A já povídám, já se s tím prostě neseru. Když ten humor podám, tak to musí stát za to. A on povídá, takový lidi jsou nejlepší a takový jsou fajn, to si budeme rozumět. Já sem chodím celkem často, to vás budu asi vyhledávat. A bylo to. A měl jsem spravenou náladu. Borcovi jsem vytvořil nějaký úsměv, jak se říká, na tváři. A i mně se spravila nálada a celkově zbytek směny už byl pak jenom balada, protože nějakým způsobem jsem tu náladu měl zlepšenou a myslel jsem v podstatě i na ty zákazníky, kteří nějakým způsobem byli v pohodě a dělali mi radost, že jsem s nima třeba měl možnost pokecat. Byla tam i taková zákaznice, která mi normálně na pult vysadila malinkou želvičku, protože tam měla želvičku, měla tam ještě vačici a měla tam agamu. A ona povídá, já nemám problém vám ukázat jakýkoliv zvířátko, jaký teda chcete vidět. Já povídám, vačici tu mi neukazujte, protože ta bude dělat mrtvolu. A gamu mi neukazujte taky, ta by mě kousla, tak mi ukažte tu želvu, protože od ní mi nic nehrozí. Jo? Tak samozřejmě zákaznice se smála a bylo to fajn. Jo? Prostě nějaký to lidský pobavení na dobrý úrovni a
to je právě to, co mě nějakým způsobem aspoň trošku baví v kontaktu s těma zákazníkama. Takže ano, říkám, ne každý zákazník je zapšklej zákazník, který chce udělat jenom zle, ale bohužel většina těch zákazníků je hodně špatná a neumí prostě, když už neumí komunikovat s lidma, tak se tváří strašně vážně a myslí si, že prodavač jako takovej musí být bezomylnej a nesmí udělat ani jednu chybu. To z mýho pohledu je naprostá hloupost, protože jsme jenom lidi, chybovat je lidský a žádnej učenej z nebe nespadl. Byl bych velice zvědavý na to, když by ti důchodci měli být v mý kůži, co by na to říkali. To by změnili názor teda okamžitě. Já to ale vůbec nechci zdržovat. Já vím, že poslední dobou moc nenatáčím, ale opravdu je toho na mě hodně. Já mám vlastně ještě v rámci volna, tak vlastně musím si ještě oblítat doktory skrz endokrinologii a oční, takže ono je toho trošku moc na mě. Takže prosím takový pochopení menší. A samozřejmě, jakmile budu mít nějaký dobrý replay, což mám nějaký uložený, takže jakmile budu mít trošku čas a dostanu se k tomu, tak vám ho natočím a udělám ho tentokrát i z historii, abyste měli možnost se trošku odreagovat, zvlášť v těchto hnusných vedrech. Doufám, že se ochladí, má se prej ochladit o 10 stupňů, tak doufám, že to bude poznat a vydrží to dlouho. Já to teda vůbec nebudu zdržovat, doufám, že se vám moje povídání líbilo. Mějte se moc hezky, přeju úspěšný start do nového týdne. Dneska už je teda pondělí, takže přeju úspěšný zbytek týdne. Mějte se moc hezky a u dalšího replaye se zase uvidíme. Ahoj!